Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze Skyrimu, našeho dobrodružství. Já jsem zde v Bílém průsmyku. Ano, tady zde. A dneska se vydáme na dvě výpravy. Máme zde zabít vůdce v oblasti táboru u Stojatého potoka a doupě tichých měsíců máme taky nějakýho vybít, takže to je dnešní můj cíl a dnešní můj úkol. Jinak já jsem pokročil, zabil jsem draka tamhle u hlásky a dostal jsem se zemanem Bílého průsmyku. To znamená co? To znamená, že jsme dostali tady tu bojovnici, která s námi bude putovat. Já teda, nevím kolik mám peněz, inventář, moment. Jo, jinak jsem si stáhnul nějaký tady ten lepší inventář údajně, tak zatím jsem spokojený. Máme 12 zlata, což znamená, že bychom mohli si koupit koně. Já jen takhle rychle prostě tam zaběhnu a zajedeme tam na koni. Samozřejmě nepojedu tam tohle to vystříhnu samozřejmě. Ty? Ne, ty neprodáváš koně. Dobře, jako. Wow. Prodej mi koně za 1000 peněz. Jak jsou staří tví koně, nechci je koupit. Tady je má nabídka, domluveno, je to ten osedlaný půl. Ty jo, jako kdybys tu měl jinýho koně, dobře. Jdeme dál. Wow, mě zmizel kůň. Dobře, už tam. Výborně. Holka, ty budeš muset pěšky, nevím, jestli ty můžeš moc jezdit na koně, ale já každopádně vyvížím na tyhle, to je spíš nestvůra než kůň. A ještě je to pořádný nordský kůň, to je. Ale můžu pomalu. Hej. Dobře. Já nevím, jak je to daleko, ale myslím si, že to daleko být nemusí, takže bychom mohli se. Vidíme. Máme nějaký oheň, hoří. To putování tady je hrozně třeba zdlouhavý, ale nádherný, prostě ta krajina nás prostě úžasná. Hele, mamut. Mamut, hustý, super. Já teda, říkáte, jak jsme na mapě na tom. Tady to je kousek. Já se teda s dovolením tady doputuji. Ne, já chci skákat, já chci tady běžet rychle, ale tam se běhá rychle, já myslím, že to šlo. Dobře, co je to tady? Nějaký ruiny. A že k takovým ruinám bych se, pokud bych jenom někam putuji a nechci se. Ano, už tady jsou nějaký bandity. Ano, dobře. Tak jo, tady se zašijeme. Ty, není úplně. Takže útok na bandity, jdeme na ně. Ty, jak vystřílíš po koni? Ty. Já jsem zase nějaký balíček brutální, kde krev stříká všude. Naštvali jste mě koně. Tenhle mák mě ale opravdu. Pozor, pust tě koničku, vypadni. Dobře, můj koně je docela dobrý nambousek. Tady máš. Momentálně já jsem vlastně došel k cíli první naší výpravy, nebo prvního našeho cíle. Tam jsme chtěli zavítat. Dobře, ty jsou pěkný, tyhle ty souboje se mi hrozně líbějí. Tady ještě někdo bude asi, předpokládám. Ha. Jo. Odkud mě trefili, já myslím, že tady bych mohl asi skočit dovnitř, ale mám strach, že se nedostanu ven. Bandita. Jo, aha, dostanu ven. Co? Já, to je moje. O, děkuji ti, dostal jsi. Lídy je naše přítelkyně. No, tady máme výheň. Můžeme zde, ale já bych mohl vylepšit ten, ale že jo. Moment.
Použijem brousek, ale já nemám ingot, sakra, já nabrousím, bohužel. Já bych potřeboval jsem si navodit, nechtěl jsem si navodit tady, ale nemám ocelový ingot, není tady třeba nějaký ocelový ingot. Číst, nebo jaké troje. Jo, oh, výborně, kovářství se zvyšuje. Super. Nová úroveň, jú. Měsíš. Jo, dobře, to číslo určitě nebudu teďko. A tahle ta měsíční železná válečná sekera, pojď ke mně, holka. Ano, prohledáme truhlu. Rova pro mě. No, tak dobře. Tady to samozřejmě všechno vezmem. Ale hlavně si vezmem toto, tento meč. A samozřejmě ho změníme. Zbraně. Měsíční válečná sekera, to ne, kde to je středobrýmovský, kde je ten? Otcový velký meč duší, ano, to je on. Wow, máme nový meč. Dobře, vypadá akčně, husto, přísně, tak. Počkat, já jsem si nevzal tu knihu. A já se mluvám, momentíček. Tak, jsme zpět. A zase ten telefon, já vždycky, když natáčím, mě někdo volá, já se to zblázním, to je neskutečný, no nevadí. Jde dál, tak, lovecký luk, zlato, šperhagníka, lulová, a pak, nemůžu brát všechno. Jelikož se vydáváme naše první putování, tady vlastně takový dobrodružství, tam to byl takový úvodní díl, tak to ani neberu, ale nyní se chystáme teda do Doupěte, jaký je tohle zrovna to Doupě, to je ten zabít vůdce banditů v oblasti tichých měsíců, ale máme zabít, to jsou nějaký oblast tichých měsíců, či to tak, že jsem to dobře vůbec aspoň. Jo, tichých měsíců. Jo, měli tady tichý měsíce, než jsem přišel já. Měl bych mít vylepšený textury, ale teďka teda, ještě chci si další úroveň, tak si hned vylepšíme. Já si teda dovolím tentokrát zdraví a... Ne, nechci ničit nic. Chci... Mistrčána těžká zbroj, květí evoluční. Oboruční boj, já se dám do oboručního boje, já vím, že hodně lidí mi psalo, že si to mám dávat do jednoručního boje a používat dvě sekery, ale já nevím, já si chci vyzkoušet, jestli být tím ten dvouruční. Těžká zranění, těžce zraníme někoho, zvyšší šance na splnění kritického zranění, drtí člebek, to vypadá docela hezky. Kladivo, ignoruji, já nechci ale kladivo, nemám kladivo. Dlouhým mečem, jo, dlouhý meč mám teď momentálně já, takže fajn, jdeme na to. Tady by měl být údajně nějaký bandita, já nevím, ale spacáky tu má nějaký, no spacáky jsou spíš kožešiny takový. Tady. Aha, čau, vůdce bandit, mám. Dobře. Čekáte, já si tady vemu z tohohle pohledu. Tak, se bude hrát jako střílečku. A, nemám odhad zatím. Očividně ho není dobře po těle a tady můžu jít dál. Každopádně já se budu snažit prohledat věci, ať mi zase nepíšete. Grillovací kuřecí prsíčka. Kde budu grillovaná kuřecí prsíčka? Zlato. Díku nepotřebujeme. Jo, šperhák si určitě vezmem. A tohle nechcem, můžeme vybírat všechno, protože za chvilku bychom zase nemohli chodit. A já bych měl teda prohledat každopádně toho vůdce banditu. Mrkev, jo, jupí. Zlato, šperhák, super, to si vezmem. A bandita, to je taková bandita. Okovaná zbroj, to nechcem, zlato a velký meč, já mám lepší. Tak, ale kde je ten bandita, vůdce banditu, kurňa? Kde pak se nachází jeho tělo? Ocelový velký meč. Uhni, prosím tě. To byl on? Tam toho teda moc neměl, dobře. Já asi jsem si něco od něj vzal, nevadí. Tady bych mohl prohledat truhly. Dobře. Tohle mám vůči blesku, super. Prázdné, sud. Brambor! To nepotřebujeme. To je prázdný, dobře. Mně se líbí, že to tady píše, že je to prázdný, že tam zbytečně to nemusím otvírat. Sekeru máme dřevorubeckou, prohledat sud, tady něco je. To mám kasoli, já si myslím, že zatím zbytečný alchemii zatím ne to. Nepěstuji. Hej, ale...
To by se můžu vypáčit? Proč mi nefunguje, jestli bych do toho... A co to je? Otoč se? Adept, aha, já na to nemám asi, já na to nemám ještě zkušenosti. Jasně, dobře. Dobrá, tak ale každopádně toto doupě jsme vyčistili, prostě tě můžeš uhnout, díky. Tak, vrátíme se ven. Já teda myslel, že to bude trošku napínavější, upřímně řečeno, ale bohužel. Vyřídili jsme je trošku snadno. No a... my se vydáme, no jsme ty videa nebudou tak dlouhý, tak my se vydáme, tam jsem nechtěl spadnout, no dobře, skočíme si. Mamuti tamhle, ho. No nic, lidičky, kde to jsme? My se chystáme samozřejmě tábor u stojatého potoka teď momentálně a musíme jít tady doleva. Tady jsme to vyrabovali, což fajn. Já se teda budu muset trošku zaměřit na ten lockpicking, ale... hele, luci. Vlčku, vlčku! Pojď! Co to bylo? Asi jsem z nich vysal duši. Koníčku! Pojď! Ty jsi zdrhnul, přiznej se. Takhle daleko jsem s tobou nepřece to. Dobře. Tohoto koně vlastní kaspy, to jsem já. Jo, asi jo. Ty vlky jsem nelutoval, myslím, že tam je vlčí kožišina a... čekat, co to bylo? Co to zabili? Co to zabili? Lišku zabili. A nebo vezmeme kličky, abych se naučil vlastně to, tak by bylo potřeba kožešiny na, na výrobu zbraní a takhle, že jo? Abych si to... hl, zlato! Ten vlk měl zlato! Zámožný vlk. Dobrá. Tak já doufám, že... já jsem říkal, že tady to bylo trošku brutálnější dungeony, dále se tak říct, ale... zatím to vypadá teda, ten první byl takový trošku neslaný, nemastný a tady to bude taky něco podobného, protože tady vidíme jenom nějaký tábor, tam to bylo psané, ale to nebyl, není dungeon, ale budeme to vybít prostě. Slezem z koně a jdem na ně. Proč nemůžu použít zraň? A lučištíci jsou strašně nečestný stvoření. Proto byl zabit. Počkej, to je jako všechno. To je to spíš ztráta vašeho času, kurňa. Dobrý, mají tady sami pěkné věci. Můžeme zpracovat kožešiny, poučítám s ním. Jo, můžu, dobře, ale nebudem tady blbnout teďko. Co tady máte pěknýho? Dřevěnitá. Mamutí chobot, kolik to stojí? Aha, tak to bude asi... mamutí chobot asi vyhodíme, protože kolik... já se podívám, kolik to stojí. Elektrovary, svědky, jídlo, mamutí chobot. Hmotnost 3 kila, vyhoď to. Já jsem sežral. Já jsem sežral mamutí chobot, bože můj, já jsem prase. Fuj! A to, jo, vlastně ne, tak to není všechno. To není všechno, výborně. Jak si říkal, zase jsem je prohledal, ale nemůžu vybírat všechno a mně se tenhle téma zatím líbí. Jinak někdo by psal, že jak se mi může líbit tohle brnění, když zatím žádný brnění nemám. Žádný dobrý, samozřejmě, že nemám žádný dobrý, ale neznamená to, že se mi nemůže líbit. To bylo, to jako past, jo. Aha, aha, ty šmejdi, no počkejte, já ti ukážu začet toho loket. Joj, ty jsi dostal pěkně do krčku. Zlato, ano, pojď,
železný štít, to si vezme. Já zase jsem si nevím vyházel inventář. Kurně, tak já to musím trošku... dračí... Já se neprodal dračí kost, jasno. Tak jsem tý hovado. Do prkínka. Dobře. Já, nebudeme vůbec nic... Šmaria. Já to chci vyhodit, a ne to. Ne oblíknout oblečení. Železní štít a... Erko, jasně. Zbraně. Zbraně. Ocelý velký meč duší. Tak, to jsem chtěl si odmít. Pěkně vám to tady svítí. Se vám musí nechat. Pasti, jsou tady pasti. Páte on. Dostal si do hlavy. Jíčka. Tak jsme to stihli. Léčení. Ej, co? What? Co to bylo, viděl jsi to? Když jsi byl uzdravený. No a dobře, nevadí. Jsme skonali. Tak je to trošku napínavější, než jsem si myslel. A mě se takhle hlubě bojuje z toho prvního pohledu. Já to budu takhle. Wow, to jsou hezký záběry, ty komba se mi měň. Vezmu si jenom zlato a tohle. Tak teď se musíme trošku soustředit. Pekelně. Já bych se mohl uložit, jo. Uložit. Výborně. Tak teď už to plán nemusíme. A kdybych náhodou umřel, tak se vůbec nic neděje. Dajvi? Jo, tak počkej. Je. Vlastně já mám zřev, vlastně už. Ne, já nechci hřet. Zef. Dobře já. Nemáš dost velký šutrák duší, jo, skoro jsme zařvali, ale nakonec se zarazilo. Já se budu muset začít určitě budovat alchymii, skillit alchymii. Protože, co je velký meč, ale měl vůbec nic zajímavého v sobě. Každopádně, co je to tady? Měšec. Lektvar svěřivosti, já jsem si... Víno a nordská medovina. A já k ničemu. A teď toho nesu hrozně moc zase. Sakra. A ten musím něco nechat. Protože já jsem strašná trouba a vzal jsem... vzal jsem sebou dračí kosti, jsou strašně těžký. Mají 15 kilo. A dračí šupiny, jo. To je hrozně těžké, to z toho. A já jsem to neprodal, já jsem takový rouda, že jsem to neprodal. Takže já samozřejmě vyhážu nějaký... tady ty nátepníky, to je zbytečný, za to moc nedostanu. Tady za to bych mohl něco... Je, ale to je drahý, ty budu všechno, tady to budu... A bo to asi od čarů spíš, že jo. Tady to já spíš bych rád prodal, ale dobrý. Aspoň něčeho jsme se zbavili a tady měla být mohla truhlička, ano, tohle je tu. A teď se zase zatížíme, dobře. Svato. Kladivo. No já jsem si to dal do toho vytrhnul, dobře. Tak už toho, teď už mi jasný, že toho nesu hodně. Ale já bych rád ty... Norská medovina, léčení, to si vezmeme. Nějakou kouzla transmutace rudy, oho, pozor, pro mě. Zpráva odstřednou myslím. Dobře, počkej. Já to chci vzít, ale. To pak chci v dlouhých večerech přečíst, sebrat měšec, lektvar síly. To bychom si mohli vzít, že jo? Železná ruda, stříbrná ruda, lektvar síly,
Ale skvělý dne, samozřejmě tyhle ty věci nechci. Lektor síly by mi mohl samozřejmě pomoct, si myslím, že... Ale jako tady je ty rudy, ty brďo. Obránce, síla, já ho samozřejmě vypiju. A doufám, že teď toho dovedu tolik, že... Hele, životopis nějaký. Seberem to. Já ale už to přeháním trošku kožní boty. Výkup kněze za řeka. O bože. No, co se s tím slušná historie nechci. Já vlastně já tady můžu brát vlastně předměty hustý. No dobře, dobře, dobře. Takže jo, my jsme tady to dokončili. Já si teďka tady ještě pošteluju. Lektvary, tar síly. Myslíte, že to bude stačit? Stačí, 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 výborně. Oho. Mamuta tu máte. Já si těžký mamutí chobot, ten nechcem. Jdeme dál. Možná to... já jsem si něco zkusil, já bych chtěl koukat na ty pasti. Au. Sorry, sorry lidi. Sorry kámo. Takže jo, my jsme tady to úspěšně dokončili. Tady to bylo trošku napínavější, dokonce jsem zdechnul, ale je to spíš kvůli tomu, že jsem podcenil nepřítele. I když, no, když se to vezme kolem kolem, tak jsem zdechnul po druhý taky málem. Co zajímavý, kam jsem si to dostal. Co? Dobře, tak tady já nebudu. To já jsem to dostal. To je past na mamuty, ne? Ale to vůbec nechápu, jak tím dostali toho mamuta dovnitř. No, dobře, nevadí. Tak, jdeme zpět. Doufám, že už nespustíme žádnou past. Je, mě tady fila tady dá, jo. Wow, to je hustý. Každopádně odcházíme z tohoto doupěti neřestí. Kde na nás nečekalo vůbec nic hezkýho, ale myslím si, že další díl máme za sebou. Já jdu. To je z toho hroutí. Očividně se to tady hroutí. Krumpáč. Zase! Sorry Lidie. Nečekal jsem, že když to tady už bylo jednou spuštěný, že to bude znova spuštěný, dobře. To se hodně nedá nic dělat. Se mnou to budeš mít holka těžký. Tak. Tady můžeme si smeč zalíst. Ta, zalíst. Koníčku, pojď ke mně, prosím tě. Tak, výborně. Kdo to je? Prodávač, jo. Hele, to pak máš na prodej. Dělej, já ti prodávám ty kosti. Máš jen 606? Ne, to je moje. Prodávač vůbec nemá zlato. Jdi pryč. Co? To není můj kůň? Nemám koně. Krást kůň, aha, to je toho prodavače. Jo, tamhle mám já. Fuj, on se lekl. Jsi říkal, že tyho, proč bych kradl vlastního koně? Tohle to vypadá jak nějaký medvěd, ale už ne. Au! On mě zrefil do hlavy. Tvá matka tě nepozná. Au. Tady máš ty šmejde jeden. Zrefovat do hlavy nebudeš. OK. Takže lidičky, já se pro tuto chvilku s váma rozloučím. Zabili jsme pár banditů. Nebylo to teda nic extra dobrodružství, myslel jsem, že to bude lepší, ale nedá se hodně nic dělat. Já se v tuhle chvíli s váma loučím a u dalších dílů se uvidíme. Mějte se fajn a zatím zdarec.